Kompozice nebo improvizace? Co je podle vás v jazzu důležitější a co je pro vás osobně více vzrušující, pokud o tom přemýšlíte v tomto smyslu? Jeden dobrý přítel mi před časem, když jsem měl problémy s psaním nové hudby, poradil: Dave, prostě si zapisuj, co hraješ. A to mě přivedlo k myšlence, že když vezmete váš styl, kterým improvizujete, jako to dělal Charlie Parker, a použijete ho ve svých skladbách, pak vlastně zhmotníte váš koncept improvizace. Takže pro mě jsou kompozice a improvizace v naprosté symbióze a jedna není důležitější než druhá. Navíc se navzájem podporují. Vzpomeňte si na Johna Coltrane, který napsal Giant Steps na základě hudby, kterou hrál při zkoušení, a tomu pomohlo posunout se dopředu. A takhle to funguje jedním i druhým směrem. Napíšete skladbu, učíte se ji zahrát a přitom vymyslíte novou skladbu a tak to jde stále dokola. Jestli jsem spíš skladatel nebo hudebník, ne, jsem v první řadě hráč, který skládá. A nemyslím si, že se to někdy změní. Skládám, protože chci něco zahrát a dát tomu kontext. Do I consider myself a composer first? No, I'm first a player who composes. Okay. And I don't think that's going to change. I write pieces because I want something to play. I want a context to play, and that's why I write. A možná chcete taky hudbou něco sdělit? Ano, chcete svou skladbou předat nějakou emoci, nějaký pocit. Within that composition. Co je pro vás zajímavější? Moment, kdy při psaní dostanete nějaký silný nápad, nebo moment při koncertě, kdy máte na pódiu skvělou komunikaci se spoluhráči a kdy posunete hudbu, kterou všichni dobře znáte, na novou úroveň, o level výš? Myslím, že hraní a komunikace se spoluhráči, se kterými hraní miluju a se kterými jsem propojený, se nedá s ničím srovnat. Společné objevování neznámého tady a teď a intuitivní propojování myšlenek je něco magického a nic srovnatelného v hudbě neznám. Myslím, že když při skládání hudby najdete tu správnou míru stručnosti a údernosti, je to jiné a taky velice uspokojující, protože vám chvíli trvá dostat se do tohoto bodu. Perfect diluted version of what you want to have, concise and direct, and you found that. That's a very satisfying feeling. It's a different feeling, but it's very satisfying because sometimes it's taken you a while to get to that point. You know? If you should pick one tune. Kdybyste si měl vybrat jednu skladbu, která by neměla chybět jako hudební doprovod našeho rozhovoru, která by to byla? Which one should I pick and from which album, please? Prime Directive. OK, zahrajeme ji, slibuju a moc děkuji za rozhovor. Thanks.